To opět tady. Pat a Mat přicházejí tentokrát ve zcela nových zimních příbězích. A jako obvykle, nejdříve přicházejí do kina. Jaká nová dobrodružství a nové kutilské výzvy na Pata a Mata čekají tentokrát? Jak se vypořádají se sněhovou kalamitou, která se jim snesla na zahradu? Jakého si postaví sněhuláka? Jak si na Vánoce vyzdobí své domy? A jaké si nadělí dárky pod stromeček? A co nakonec oslava Silvestra? Další série nápadů, katastrof a originálních řešení je tady. Pro kutily není žádná komplikace překážkou a žádná výzva dostatečně velká. Pat a Mat přinášejí zábavu na ostří šroubováku a legraci, až se hřebiky budou prohýbat. Doma to raději neskoušejte. Pat a Mat, zimní radovánky. V kinech od 22. listopadu.